Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a uh, jsem velice rád, že vám můžu prezentovat úplně nový, po dlouhé době opravdu úplně, úplně nový prémiový stroj německé provenience. Uh, je to osmičkové metko a je to stroj Panzer 58 uh, s legendární kamufláží Mutz. Většinou ho prostě uslyšíte pod pojmem Mutz. Tak, koukneme se do obchodu, kde se nachází. Uh, máme tady dva balíčky a klasicky to jsou Takový ty první nástřelové ceny. To znamená první iterace stroje, kdy je vždycky úplně ne, ne, nesmyslně drahej. Máme tady balíček za 17 000 goldů, kde máme, který obsahuje tank, obsahuje slot, obsahuje 9 slotů na vybavení, bavil jsem se o garážovém slotu samozřejmě, a obsahuje jeden avatar zlatý krystal, který je permanentní, vypadá takhle, vypadá docela hezky, tenhle, tento je a má položku legendární, což je fajn, zatím myslím není žádnej, jsou jenom epický, to, to, to je legendární avatar a vypadá to prostě hezky, ten zlatý krystal. Pak tady máme levnější balíček za 15 000 goldu, který nám nabízí pouze tank a místo v garáži, žádný vybavení, takže to už musíme dokupovat a žádný teda krásný zlatý avatar a potom zvlášť separátně legendární kamufláž Mooc. Uh, pro Pantera, uh, pardon, pro Pantera 58. Což je a prostě jednoduše, uh, takhle vypadá ten tank. Bez té kamufláže, bez té legendární kamufláže, samozřejmě. Takhle nějak vypadá s národnostníma kamuflážema, Vypadá docela pěkně ten tank. A všem samozřejmě, když je možnost té legendárky, která dělá e, Muce Mucem, tak proč ne. E, tato kamufláž teda stojí 1590 goldů, což je klasická cena legendární kamufláže na 8. týru. Tak, co o tomto stroji obecně? E, vidíte, že jsem si tady vypíchl v podobě primárních strojů Indian Pancera a právě Muce. A to proto, že ty stroje jsou extrémně podobný. E, až stejný. E, já jsem, když jsem viděl statistiky Muce, jak jsem si říkal, že to je jasně lepší Indien. Nicméně po tom, co jsem se s ním malinko zahrál, tak jsem ohledně tohohle názoru trošku skeptický. Nechci říct, že je moc horší, ale Indien je podle mě trochu lepší vozítko. Hnedka vám vysvětlím proč. Tak, vidíte, že už jenom vizuálně mají skoro stejné dělo, je to 9 cm dělo, Indian Panzer má board kanone a můc má zatímco jenom kanone. Uh, kdybyste někdo věděl v komentáří, co znamená to Bordkanone, můžete mi to napsat. Já jsem zkoušel zgooglit, co znamená, nebo jaký je rozdíl mezi Bordkanone a normálním dělem, nenašel jsem nic kloudného, takže asi no blbě googlim, ale uh, vy co to víte, můžete mi to když tak napsat do komentářů, rád se uh, rád se naučím nějaký nový pojem německého inženýrství. Uh, stroje jsou podobný i vizuálně, to si nebudeme nalhávat, ačkoliv ty věže jsou dost rozdílný, podlozek je docela podobný. Mají i, dá se říct, Indian Panzer a Moods mají úplně stejný playstyle a i velmi podobné charakteristiky. To znamená slušnou pohyblivost, pancíř, který dokáže potrolit 10 stupňů deprese, což mají oba stroje, Velmi dobrý DPM -ko s reloadem 5,6 sekundy, který mají oba, Tenhle ten krásný reload, dělo, který je relativně přesný, nicméně docela dlouho zaměřuje a velmi krásnou penetraci. Protože nepletuli se, tak 212, 256, Indian má 212, 256. Statistiky toho děla jsou úplně stejný. Rate of fire je stejná, damage je stejná, pravděpodobně gun handling bude jenom malinko rozdílnej. Takže pokud chcete něco, co je jako moc a nechcete za ní dávat 15 000 goldů, což já za ní teďka taky rozhodně nebudu dávat 15 000 goldů, já si počkám třeba půl roku, většinou to je tak, že VGčku vydá nějaký tank a v prvním, v prvním vydání je strašně drahej, pak ho zlevňou. ISU 130, na kterou už recenze, je, takže kdybyste chtěli znát můj názor na tento stroj, ještě dostal brutální buffy, tak rozhodně se můžete podívat, ten stroj je teď fakt brutální. Myslím si, že stál 17 000 goldů, nyní stojí 12,5, je to jenom otázka, než se zlevní. K91 byla nejdřív v bednách, pak za peníze, za goldy. 22, pardon, 55 bylo taky nejdřív hrozně drahý, teď ho zlevnili, když pořád to je extrémně drahý tank. Takže to je prostě marketingová strategie Wargamingu. Uh, Wargaming věří, že spoustu lidí si ten stroj koupí už v první iteraci, což já častokrát taky dělám. Nicméně tento stroj mě neoslovil natolik, aby ho musel mít okamžitě. Uh, Mně nedělá problém si na ten stroj počkat půl roku, rok, než ho zlevní na 12-10 000 goldů. Uh, tak, to by bylo obecně, uh, jukneme teda na blížší charakteristiky toho stroje. Rychlost třeba 10.64 ran za minutu, to znamená reload 5.6 sekundy. Nádherný DPM, -ko. DPM -ko je kolem 2400, moc krásný. Eee, máme tady penetraci, která je velmi dostatečná na metko, eee, právě Indiana zdobí to, že má skvělou pene, Muce je to to samý, protože ty děla jsou prostě totožný. 212 na P, 259 na C, 45 na H, damage 225, 190, 270. 0308 přesnost, metrů na 100 metrů, to znamená, že když doměříte, tak děl opravdu trefuje. Bohužel ten čas zaměření je trošku delší, než by asi by bylo očekáváno. 36 sekundy už může někdy dělat malinko problémy, že musíte být troš, o trošku díl vystrčen a doměřovat. O trošku díl... Vám nebo o trošku hůř trefujete snapshoty, protože ten, kru, ten kruh je prostě velký. A právě ta trošička podle mě docela dost snižuje právě muce nad Indienem, protože vy, co jste pravděpodobně většina z vás bych hrála proti Indienovi a vy víte, že ta věž dokáže hodně trolit, že díky těm úhlům a tomu mantletu, tak ta věž dokáže jako si dělá často, co chce. Indian Panzer byl můj oblíbený tank. Mám s ním damage record, 5500 damage, jo, mám na to video speci- separátně na tomhle kanále, můžete se podívat. Indian mi neskutečně sednul, co si pamatuju, tak za posledních 42 bitev, když jsem ten stroj stovkoval u mě na účtě, tak jsem měl přes 2700 AVG, ten stroj je fakt brutální. A muci je, moc je taky dobrý, ale nemá, ten, nemá jako má troll pancíř, ale nemá ho tak troll jako právě Indie. A právě to, že musíte díl doměřovat, tak i když využíváte 10 stupňů deprese, tak kvůli tomu, že musíte o trošičku díl prostě doměřovat to dělo, tak jste díl vystrčený a přece jen ta věž, když se na to podíváme, tak je prostě slabší. Indien má tady miniaturní kopulku, která jde samozřejmě trefit, ale není to stoprocentní, pak jde probít v podstatě jenom takhle sem do této části a pak když máte fakt pene, tak přes mantlet. Zatímco Muc má tady jednu kopulku, druhou větší kopulku a ten mantlet je takovej, je to prostě papír, takže ta věž jde probít. Sem, do mantletu, sem, sem. Je to prostě takový... Jako je to schopen otrolit nějaký sedmičky, o tom žádná. Uh, dá se s tím docela dobře sidescrapovat, i když. No, docela dobře. Uh, to jsem. Já jsem asi nechtěl říct, že se s ním dá sidescrapovat, protože to má na boku 30 mm. Tím pádem všechno, co má 90 plus uh, větší kaliber, dělá vás probě uh, přes. Um, přes autopen, přes overmatch. Takže. Teď jsem si docela. Uh, no, radši se k tomu nebudeme dále vracet. Tak, pohyblivost tohoto stroje, pardon, pohyblivost tohoto stroje, maximální rychlost 50 km za hodinu, Indien má pro srovnání taky 50. Co je na Mucovi opravdu úžasný, tak je rychlost otáčení. Ten stroj se opravdu otáčí extrémně rychle, 70 stupňů za vteřinu otáčení kolem své osy, a podvozkem 44 necelých otáčení věže. Ten stroj je opravdu pohyblivý a nemáte takřka vůbec, vůbec žádný problém si útočit jakýkoliv tank. Co se týče poměru koní na tunu, tak tady máme docela slušný poměr 19,7 koní na tunu. Skoro 20 koní na tunu, ten stroj docela pěkně akceleruje, bohužel čeho jsem si všiml, má docela velký odpor terénu. Což znamená, že při zatáčení a třeba na kanálu a na takových těch mapách, kde je prostě bažina, to není tak, tak strašně svížné, jak by mohlo být. HP máme v základu 1350 uh, máme v základu 1350 já tam teda uh, vozil jsem tady na, na CC učtě a u sebe na mainu budu vozit, až si ho pořídím vylepšen HP, který nám pak dají HP plus 1435 což je docela slušný, ale je to spíš podprůměr mezi osmičkovými metkama. ale když se koukneme na pancíř tak je to takový, takový zvláštní, Zepředu na korbě je 120 vzadu 30 pardon, na boku 30, vzadu 40. Co se týče věže, tak ze předu máme o 520, na boku 65, vzadu 40. E, máme teda docela slušnou věž nominálně, nicméně ta věž fakt jde probít. Nebyl s tím moc, moc jako úplně problém. E, efektivní hodnoty tady lezou maximálně k nějakým 160, 170 ve velkých úhlech. Takže to není určitě ono. A ačkoliv ten přední plát vypadá, že je naklopený, tak on moc naklopený není. Vidíte, že tady je to prostě je tam malinký úhel a proto efektivní hodnota takhle vlastně celého předku, včetně vany, je kolem 160-170 mm, spíš těch 160, takže většina osmiček vás nebude mít problém propárat a o devítkách se ani nebudeme bavit. Nicméně vy, vy nebudete mít problém párat je, právě díky vaší super penetraci. Mimochodem teď ten si všiml, že tady podél děla z mantletu čumí ještě kulomet, zajímavý. Takže to by byl pancíř, jenom když si to porovnáme s Indienem, tak ano, Indien má, Indien má slabší nominální hodnoty ze předu, jenomže Indien vidíte, že má tady prostě mnohem větší úhel na vrchním plátu, mnohem víc sklopenou vanu, tom, no, ta vana bude asi podobná dost, ne, tu vanu má víc sklopenou muc, tak ta vana se bude lep, lepší teda na mucovi, ale ten vrchní plát to Indiana fakt trolí a ta věž díky tomu mantletu trolí O to víc plus nemáte ty dva spoty máte jenom jeden malý, zatímco moc má ty dvě kopulky, s tím, že ta s tím, že ta levá je fakt velká. E, dále máme 90 mm na boku, e, korby i věže. A e, já jsem si totiž ten, ten side skrp spl s indianem, protože právě s indianem můžete naprosto perfektně side -scrapit. máte devade, Máte 90 mm a vidíte, že tady ještě. Že tady ještě. By úhel dovnitř. Jo? To znamená, že ty boky jsou fakt. S Indianem se dá hrát opravdu dobře, Na skrep není problém. E, Dosáhnout skrepu cinkat i z 5, i z 6 a takhle. Což s mucem prostě ne, protože máte strašně slabonký boky. Tak, to by bylo asi tohleto. E, asi nemám víc, co bych dodal takhle k, těm ta, k těm statistikám. E, máme tady, nepletu lise, 260 základní dohled, který teda samozřejmě boostím oběma čokoládama a optikou 260 250 základní dohled bude základní dohled bude 250 což není tolik jo, takže ten stroj zatím za tu cenu 15 000 goldů což je mimochodem dražší než devítková k na kterou jsem už taky recenzi dělal můžete se ještě po tomhle videu podívat je jako je to prostě horší Indien a zatím to vypadá jakože ve všem jediná jako výhoda je, že je jako pohyblivější, ale to a to, že má jako trošku lepší vanu, ale to tím to je asi tak nějak všechno. Jinak jako je to fajn metko, který vydělá jako dobrý kredit, protože není potřeba goldit, ale, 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 fakt, že by to bylo něco extra, to si říct nedám. Má ještě mý nábojů než, než Indian Panzer, konkrétně, konkrétně asi o 13 koukám. Takže, no, budíš. Co se týče vybavení, Zvolil jsem nabíják, abych rychleji nabíjel, dále obranný systém, protože jelikož tento stroj trpí jaksi papírovostí z boku a zezadu, zadu, tak se bojím uh, engine damage, takže proto obranný systém, optika samozřejmě, akcelerátor motoru, abych uh, se rychleji mrcasil a prostě aby můj výkon motoru byl lepší a i a i jsem se trošku rychle otáčel. Mimochodem, když se sem dáte vylepšené řízení, tak se otáčíte, sem, nebo vaše korba se otáčí 73,5 stupně, což je fakt jako hodně dobrý. Ale já jsem zastánce akcelerátoru HP, obě vybavení na gun handling, abych snížil ten aim time. nástroj, abych o 30% rychleji opravoval a dále prvotřní doplněk, abych měl další adro, který bude trvat 19 sekund a s tím reloadem 5,6 nám to dovolí nějaký rány navíc. 48 kousků munice, s tím se dá vykouzlet docela příjemný setup 30-15-3, který taky doporučuju. Zásoby, jak jsem zmínil, jsem zastánce dvou čokolád a velkého paliva. Asi bych jedinou jako přijatelnou změnu bych vyměnil malou čokoládu za ochranou sadu, nicméně já jsem zastánce této trojkombinace a klasická trojkombinace v podobě dvou oprav a adrenalinu mucáckou kamufláž, což znamená medvěd, jsem již zmínil asi jsem nezmínil, že tento stroj je stroj švýcarský. tento stroj vlastně vychází z reálného tanku a Panzer 58 je stroj švýcarského původu nicméně, jakož v Blitzu samozřejmě nemáme žádné švýcary a ve švýcarsku se mluví německy, tak to hodili do německé nebo jako německou národnost, no, takže Fair enough, co s tím uděláme. Tak, uh, jenom tady odkliknu kontejner, jak mi to tady nesvítí. Uh, dáme si s tím uh, zhruba tři komentované bitvy naživo, všechno budu hrát tady live, protože nemám žádné replaye. Uh, a uvidíme, co s tím dokážu zahrát. Uh, hnedka první mapu nás to udělalo na dobrou mapu, na dobrý los. Uh, hezky do osmiček, jinak tenhle ten interface nový, tak vypadá fakt peckově do osmiček, pět osmiček na každé straně. Napíšeme OLAP, protože prostě nahoře to je lepší. A pojedeme. No, tady je ta pohyblivost. Vidíte, že to není to úplně plečkoidní, ale není to ani úplně nějaký strašně rychlík, jako takhle CDCčko to není. Co jsem teda nezmínil a možná proto ten stroj stojí tolik goldu, je hezký. Má pěkně vymodelovan kolečka, vidíte, že ty kolečka nejsou jenom prostě, že ty kolečka nejsou jenom uh, kus 2D válce, ale že jsou, že je ten tvar opravdu vymodelovaný. Bohužel jsme tady dva, jsme tady dva na tři. čen toho špice bych si měl možná vypnout, tam dám hečko. Špicně cinko, což je docela fajn. A e, nic adrenalin na 47 a nejdí mě CDC, který bych si měl ustřílet s pomocí toho mého teammatea. Tak, musím si dávat, mm, tohle to je ryb. Oni mají nahoře převahu velkou. teďka jsem cinkl ještě Pantera, super. Nicméně oni cinkl taky. A naši by už měli dávno pušovat nahoru, což se zatím neděje. Doufám, že to, že to Pantera aspoň tady ustřílíme nějak. Tak super, super, super. Teďka se musíme zbavit toho CDC co nejrychleji. Bohužel tohle je konec, protože uh, oni mají prostě jasnou převahu nahoře. Tak, to jsme zničili, bohužel mě vypne ten špic. Mě bohužel vypne špic. Jeli jsme nahoru. Uh, ono to vypadalo, že nahoře bude jenom to CDC, pantera špic, což by se taky povedlo, nicméně. Po tom, co jsme už nahoře fajtili, tak se nám spodly i všechny heviny a náš tým není schopen jak si efektivně counterpušnout nepřítele dozad. Nevím, čeho se tady stane, Jo, dnes taková. Takže tohle to není úplně ono. Každopádně viděli jsme ukázku deprese, viděli jsme trochu pohyblivost, viděli jsme to slušné pemko penetraci jsme tady neviděli, protože jsme stříleli do, do CDC, Pantera, špice, to jsou napr naprostý papíry. A viděli jste, že ten stroj cinknul jednou špice, když mi trefil do pásu a jinak, že to necinklo vůbec nic. Takže úplně zatím nějaký extrémně kladný dojmy z tohoto stroje rozhodně nemám. Takhle, bavil by mě, rozhodně by mě bavil, ale cenovka by měla být o takových rozhodně tak 5-6 tisíc goldů nižší. Než je, než je nyní. A to se bavíme o první iteraci. To znamená, že tento stroj se za 15 000 Goldů rozhodně nevyplatí, to vám můžu říct už teďka. Pokud jste kolektor, jako já, a nemáte úplně hluboko do kapsy, tak asi jako proč ne? Ale i přesto, že jsem kolektor, tak si tento stroj rozhodně nekoupím v této iteraci, protože to je prostě nevýhodný. Ten tým by je to ještě mohl vyhrát, nicméně ta 34. teďka zabila nějakého krtka na zemi místo toho, aby střílel hečko do špice a měl tím pádem na ránu. A stoková SU-101. bohužel nejspíš tu bitvu vyhraje, protože naše t 34. i když má 260 mm penetrace, tak cinká 101. A bohužel se nedá asi už úplně nic dělat. Tak. Teďka to bylo ráno do pásu. Takže... Toto... Stále nic. to špice... Výborně, ovšem nevím proč mě hečko. Tak a teďka tu T34 rozebere, to je sučko. Nerozebere, protože jí do boku. Tahle bitva je docela velmi zajímavá. Pravě, uh, největší podíl na to má neschopnost. Uh, č, uh, členů obou týmů se navzájem probíjet. Například špic střílí, i když máte 34 z boku, tak střílí do mantletu. tohle to je fakt jako zajímavý. Kdyby ta 34 měla malinko mozek, to ještě vyhraje. Tak teďka má oba na ránu, to znamená, že teď se stačí se nenechat rozstřílet od toho SUčka. Teďka zabíš špice. Zabíš špice. Zabíš se máš to, výborně. A teď tě dopředu. Měli dopředu a schovat se za ten kámen. Bohužel, tím, co dělá teďka, tak se nechá zabít o to SUčka. Výborně, GG. Takže, teď jste viděli přesně ukázku, jak nehrát. t je 34 s kamem. Hlavně, že tam má legendárku, samozřejmě. 19 damage, první na damage, druhá byla ta 34, který. No, začíná se třeba ještě naučí a no nebylo to úplně špatný, nicméně výkonově to bylo velmi špatný. A tenhle ten hráč, jo, tak tenhle ten hráč vyhrál bitvu. Budíš, tak. Takže tady jsme viděli uh, 9 ran, 9 výstřelů, 8 probití, 19 uh, damage, žádný spot, žádný uh, jeden kill, to bylo do to, to, toho špice, nepletuli se. Nebo to, toho CDCčka. Tak, jdeme do druhé bitvy. Jo, ještě koukneme na výdělky, to je pravda, to bych se mohl podívat. E, jedu teda fialové boostry, jedu teda fialové boostry na kredity, ale e, čistého bez boosterů jsme vydělali 67 tisíc a e, i s posilovačem jsme teda vydělali čistého 90 tisíc a hrubá, hrubý výdělek je to 55,5 tisíce. Takže e, bez boostru bychom viděli nějakých 20, ale je pravda, že tohle byla docela špatná bitva a nebylo to rozhodně nic nějak úplně extra super čupr. Tak, druhá bitva, doufám, že už dopadne o kapku lépe, protože tyhle ty bitvy, kde tým úplně nepomáhá, nejsou na recenzi úplně nejvhodnější. Ano, mohl jsem namítnout, že se mohli jet dolů, ale taky to vypadalo, že nahoře prostě bude jenom ten špit, ten panter a to CDZ, což bychom vypili, páč ten dragon nebyl špatný hráč. A když se tam po třech minutách, po dvou minutách spotli, spotl celý zbytek nepřátelských tanků, tak s tím už se nedá nic moc dělat. Tak. <kly> Máme tady hnedka. Pouštní písky, nebo jak se ta mapa... Oáza zase jmenuje ta mapa. A rád bych jel na Duny, naše FCM už nesouhlasí, náš pan, náš jak je stokovej. No toto zase začíná, tato recenze. Připomíná mi to nostalgickou chvilku s K91, kde ty tři bitvy byly taky opravdu stály za to. Tak. Přes auto aim. O, ta přesno to... Toto... Hm, super. VKP. vkp který mu nevidím ani kopuly a on mě prostě vidí, no. Tak to je taky super čupr. Tak to je. Si počkám a na to léva přes dobrou do penetraci ho tady budu krájet. Nahodím si Adro, bohužel já se s levem úplně nemůžu přestřelovat na věš. on, on mě prostě probije. OK, tak mě probije, tak to byla jedna z těch vzácných příležitostí, kde, kde věš tohoto stroje něco bouncnula. Jo, já jsem, já jsem říkal na začátku té recenze, že ten stroj, má troll armor a že to může... Cože? A že to může prostě trolit. Ale bavil jsem se... Bavil jsem se o objektivní zkušenosti s tím pancířem a za tu dobu, co jsem s tím hrál, tak úplně mě ta věž nepodržela. Nicméně ano, přece jen jsou tam nějaký úhly, je tam těch 120 mm a 120 mm po nějakým úhlem není úplně špatný, takže když třeba nepřijde špatně vystřelí, tak ano, může to odrazit. Jinak nezmínil jsem asi depresi přes, přes záda, je tam, je tam motor, takže tam je deprese velmi malá. Tak to je taková ta klasika. A elevace, nepletuly se taky 20 stupňů, takže naprosto dostačující. Tak tady vidíte, že ten, že ten kruh, když jako se mrca si tak je docela velký a než doměříte úplně, tak to není úplně nejrychlejší. Uh, aim time na světě ani z této hry. Uh. Já si já si myslím, že ten stroj je zajímavý, ale že není moc dobrý, nebo jinak. Je dobrý, ale rozhodně ne za tu cenu. Jak jsem zmínil na tom middleburgu, uh, kdyby cena byla nastavena na 10 no třeba na 10 000 goldů za základní balíček a 12 000 goldů za ten draší. Asi by to dávalo smysl. Nicméně takhle. Mm -mm to není ono, já jsem wallet, sice mám tenhle účet od gamingu, ale nevadí, 17 damage, zase opět nic moc, ale líbí se mi, že mám tadyhle ten zlatý avatárek, který nikdy jiný nemá, 12, 10, 9, to znamená, že jsem střílel docela neefektivně, tady má to opět kredity, 71 tisíc čistýho, not bad, z těma posilače má ty kredity docela lítaj, to ne že ne tak za ten, ten ten dostal jsem certifikát, dostal jsem vánoční ozdobičky na 12 hodin. Kdo, no, kdo by nebyl rád, přiznejme si to. Tak třetí bitvu, uh, uvidíme, jak to půjde. Uh, poslední bitvu, možná by nebylo špatné, aby nám to hodilo devítky, abych věděl, jestli vůbec. Je to proti devítkám nějak uh, kompetitivní? Tak. Uh... máme proti sobě jinýho, pardon, jinýho zlatitýho diamantíka, tadyhle. Takže. Zajímavý. Tak opět osmičky. Malinovka. Vidíme tady, přede mnou vidím poprvé na život T44 s tou legendární kamufláží, která vypadá úplně epicky a až si koupím zpátky T44, tak si tam tu legendárku koupím, protože to vypadá brutálně. máme tady nepřátelského muce. Asi je dobře, že jsme dostali do enemy nepřátelský muce, protože, aha, tak tohle bylo tragicky zahraný. Protože aspoň se můžeme podívat na armor profile tohle stroje. A tamhle nyní bude ukazovat věž, tak se můžeme podívat kam jde nebo nejde probít. Jo? Já moc nevidím. Si popojedu. Schovám se. A já tady nejdřív budu Fokusovat, Maria. No a vidíte, že oni prostě pere do věže a vůbec se neptá. Vůbec ho to nějak netrápí. Taky tahle rána letěla úplně dopryč. Já jsem něco cinkl díky úhlům na věži. No a nyní se už musím posunout a začít řešit toho muce. A vidíte, že boky jsou úplný papír, a jinak uh, to jsem nezmínil, ale myslím si, že to je docela jasný, jo, vidíte, že zepředu, zepředu uh, ta korba je plně v pohodě, penetrovatelná. A jinak uh, nezmínil jsem, že tím, jak, jo, že teď jsem, já, jelikož já mám 90mm dělo a on má 30mm na boku, to znamená, že bych potřeboval mít 91mm, abych ho probil na overmatch, což nemám. Okay, teďka mě cinklo VKčko. Tím, jak máte 30 mm na boku, což je opravdu extrémně zoufale málo, tak to znamená, že všechny hečka, které mají na 30 mm, vás budou probíjet. Což dokáže být opravdu problém, protože na osmičkách není moc tanků, který nemají 30 mm na hečku. A oproti indienových 90, což je prostě trojnásobek, je to opravdu tragédie. Ten Gunnet Link není opravdu nějak extra, tady se musím trochu dopomáhat Goldama na KNX Tigra, když prostě Goldama, ano máte průměr prostě 190, ale když dáváte roli, když dáváte roli Goldama za 175, což jsou roli, které může dávat komec tím, že ten nabíjí 3 vteřiny, tak to prostě není úplně onče. Tak to je najedu na záda. To Tigra budu střílet jako první primární cíl. Cinkamon na vrchní plát, dobře. Tak track bez damage. On má stokový díl, to znamená Al má alfa 400, bohužel a probije mě. Takže teďka nabíjí docela dlouho a já bych měl být možná schopen... Já se ho teď treknu a zkusím zajet včas, než na mě znova vyjede. Což bohužel nezaručuju, a povedlo se mi to. Tak trek. Teďka na mě nekouká. Vypadá to, že zaavkoval. Tak. 2000 damage a ještě tady přece nějaký nástřel bude. To ne, že ne, protože oni mají ještě spoustu tanků na full HP. Koušel jsem věškávé trojky. Jiná by nebylo dvě tam dát více goldů, ale zatím jsem... Zatím mi premiovky nedocházely, bohužel musím dát bok VK no, Nebo VK stovky, ať jsem přesnější. Tři let goldy. No. Je pravda, že na tu velkou vzdálenost, že se mi ta penetrace snížila a ta VK stovka je fakt nesmyslně opancerovaná. Tak já teďka, nyní uvidíte depresi, protože já tady jo, budu moci sklopit velmi, velmi příjemně. Tak, no to pára tu Káve trojku běže on mě má na ránu a bohužel mě s největší pravděpodobností probije, takže já to musím zahrát tak, abych vždycky na ně viděl rychle. Výborně, tohle byl krásný soustřel s tou T25, to bylo opravdu moc pěkný, moc pěkný. Zachráním tím život pravděpodobně. Dovolí mi se ještě sfarmit něco z toho VK. Tak, Ano, mě bohužel sklopil. Takže, takže tak. Uh, a to, to, mám pocit, že tohle to bude kolobanovka pro tu veku, protože jak má tři tanky na ránu a má nesmyslně opancerovaný tank, tak to prostě bude pů vyhrát. Nicméně, jako ta... Zatím se drží kluci ušatý. Hrajou to tak, že vždycky, když se to VKčko... Mmm, to je škoda. teďka go, go, go. Nevím, proč teďka čeká. Proč teďka čekal? nejspíš by stihl ještě ráno a možná by stihl i nabít, kdyby se ho obtočil, bohužel teďka tohleto nemá, tohleto nemá bohužel tak vyhrát. Pao a po, tohleto nezahrál rozhodně nikterak dobře. Tak, čekáme, co tady vymyslí. A je tohle bude na Tohle bude na dlouho. Lekáčko to hraje dobře teďka, on, on nemusí nic. Jmu stačí se prostě rozjet. A jediné, co se mu může stát, že je, že to bude remíza, ale, ale, ale neměla by. No. Tak už to ukončí, ten to nevyhraješ. No co říkám, tak. Tak. Tady prohra. Ale nějaký nastřel mám, vytří, jsem z toho 2900 damage na celých. Kopa papu zahrál jako bytu u slušně, bohužel průběh a konec, ten failu úplně hodně. A vekáčko má pěknou bitu, 4100 emendo kolobanovka, no. Bylo fakt pěkný tohleto. Naši kucí úplně nepotahali. Jo, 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 takhle. 43, 41, 44, 46. A ta 44 je slušná, to je dobrý hráč, to je, to je hodně dobrý hráč, to je, tohle to je super unikum. A... Pau pa, po, no. Pau a po, teda. 24, 19, 17, efektivita střelby. 96 000 čistýho, s boostrem ještě 18 000 navrh. Not bad, a asi třetí bitvu. Tak, bohužel... Himmelsdorf není úplně mapa, kterou by jsem chtěl. Pro tento stroj nemám pancíř, no dobrý dělo, to je zpravda. Tak, doprava, vypadá to, že tým bude dělat to, co bych si představoval já. Jorkle, steačko, no. Jsme se mysleli, já jsem na úplně hloupě na ten, ten, na ten násyp. Jo, vidíte, že, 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 jako, jo, to dělá přesn, ale když jsem píknul na, tu, na to AT, na tu, na tu T25 AT, tak ten krok byl prostě velký. Že by to chtělo trošku rychleji zdoměřovat. No. Kdyby ten tank dostal buff do in timeu, tak se v zásadě nezlobím. Všem tohle je dobrá pozice pro toho muce. Zase ať ho jenom nedisuju, tak ten stroj jako je, jako je slušný, ne že ne. Ten tank nemá v zásadě jako nic úplně strašného, je to prostě v pohodě metko, který mu ovšem chybí nějak některé vlastnosti, které by byly super, aby měl. A případně některé věci má dotažený jenom, do půlky. Třeba ten aim time, kdyby měl prostě lepší, tak, tak je to milionkrát lepší. E, nicméně to, tahle pozice, tady mám farmu. Nepřiděl se mě nevšímá, píkuju velmi malou částí tanku. E, takže ten pancíř přece jen. Zase tím nechci říkat, že ten tank nemá vůbec žádný pancíř, jo přece těch 120 mm na té věži a je to jako docela slušně poklopen. Ale, ale není to 100%. Jako není to rozhodně, že máte muce a máte tam na věži 120 mm a na podvozku, takže to znamená, že prostě budete cítit na všechno. Není to tak. Rozhodně ze zkušenosti a subjektivně musím říct, že Indian Panzer má teda mnohem lepší pancíř. Mnohem lepší pancíř, ten pancíř funguje spolehlivý, a můžete si víc dovolit. Můžete si víc dovolit hlavně na tu věž. Tak, no, tý model se sklopem na vanu díky deseti stupním a proti tomu nedělá vůbec nic. Jdeme se s tím to. On je single, mi trefil na uhlavený vrchní plát, což je fajn. A to LTTBčko bude nejspíš AFK. Bohužel si pro ně asi nestihnu dojet, abych měl 4000 bitvu. Jestli teda někoho z enemáku nenapadne jet přes bázi, což už právě napadlo nejspíš toho bulldoga. Je tu LTTBčko, na dvojkový bázi není, na trojkový taky ne, to byl spodle, ale, ale, ale. LTTBčko je úplně na druhé straně. A nyní budu trošku doplácet na to, že i když mám, mám 20 koní na tunu a mám silný motor, tak prostě víc než 50 z toho nevytáhnu. Předsadím si, pozdě jsem vystřelil. Nebo, ne, ne jsem rychlost náboje. 3200 damage, docela slušná bitva. Not bad, not bad at all. Druhá třída, 3200 damage. Co když koukneme takhle, tak první na damage. Něco jsem nastřílel, 17, 15, 14, slušná efektivita. A tohle nebyla ani mise, tak tohle nebyla ani mise a mám velmi příjemných 110 tisíc 110 tisíc čistýho, což je fakt krásný. A s tím, že ještě mám 38 tisíc boosterem, tak 113 tisíc hrubýho. To je moc pěkný. moc pěkný, že je hrubý výdělek větší než ten čistý. Díky boostrům. Tak jo. Tak, to by bylo asi všechno. Uh, asi nemám více, co k tomuto stroji říct. Už takhle má to video skoro 40 minut. Mám s tím 5 bitev, 60 winrate, 2600 AVGčko a Myslím si, že kdybych se snažil, Uh, a kdybych měl samozřejmě štěstí, není to jenom o snaze. Záleží taky makingu, záleží na matchmakingu, záleží na týmech, záleží na mý koncentraci. A hlavně kdybych hrál na tači, protože já jak už hraju fakt poslední čtvrt rok čistě pouze na iPadu a na počítači už vůbec, tak uh, ty skilly na tom počítači mi značně dochází a uh, na tači bych tady asi na tom stroji byl schopný dát v 2000. 300 2200-2300, myslím, je reální pro uh, nějakýho super hráče. Takže tak. Takže jo? Takže já vám moc děkuju, že jste skladili toto video. <laughs> Jsem moc rád, že pokud jste to dokoukali až sem. Můžete video ohnetit lajkem, pokud se vám uh, líbilo, uh, taky nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa uh, a streamy uh, z mé tvorby. Klikněte na malý zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace právě kdykoliv nahodím nové video nebo zapnu stream můžete video sdílet přátelům, kteří o tomto stroji přemýšlí, aby se dozvěděli, že tento stroj se nevyplatí za tuto cenu. Opět opakují se, kdyby tento levnější balíček stal 9000 goldů a tento dražší 1112, tak by to byla asi slušná koupě, nicméně. Tahle ta cena je opravdu nesmyslná. Tak jo, to bylo teda opravdu všechno. Moc děkuji za sledování. Mějte se moc hezky a ahoj.